Ja. Tak, vlastně tady si dám modré vlasy, teda se, to je pravda. WTF? Doro! To co ti hrabe mi řekni? Zebra 19, máme tu 10.50, vítel a... Innocent Boulevard, postal kod 90.80. No, on jak mi říká, jestli vezme kolo a jde na stanici. Jo, to mě taky, no. 10.9. Jedu na kole na... Říkám, teď tady potvrďte, že jste ukradl kolo a jedete na ně do LSD. Green 13, to kolo tam leželo na zemi, asi po suspektu. Kanty, pro Kanty 4 asi se jedná o bicykl, který použil suspekt pro následování a Green 13 ho vede jako, veze jako důkaz. Henry minus? Henry? Baráků pláže? No jedině tam, no. Ne! Tak to je v prdeli. No? Je to nějak vydechlý vzduch, tak já jenom tady rychle si odkočím. No. Dobře, dobře. Jste řekl, odskočím, ne, proskočím. Jdeme ke klanu. To je Magor. Já tady počkám za vám botovku. To je extrém tohle. To je extrém, no. Jedu si a prostě... No. Tak nějak. Prostě teď ještě zbije. Kolego, jste dobrý? Uklidni se! Dobrý. Férovka. Co je? Ježiši, sorry. Tam dobrý. Co je? Jsem dělal kung fu, vole, uklidni se. Jo. Ubu. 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 1070, jo, víte, co to je, kolik ho? Jedem. Běží unik. Jede východně po silnici, možná prvě. Pozor na kolegy. Bacha na ty spajky, ne! Srazil Fischera, srazil Fischera. Stůjte. Ježiš. Na druhého suspektu nemám vizu. Na skle, pánové. Zdravím, pánky. Na skle. Na skle, Roman. 209, poslední hlášení. 209. Mě tam někdo pozdravil na té vysílace. Někdo vás tam pozdravil a teďka dostane boj. Takže to si zarábaček nedá. Do prdele, to je...